Rady mi řekl, že bych měl vyzkoušet hru, která se jmenuje Difficult Game About Climbing. Těžká hra, ve které se leze. Protože to je intuitivní, jo. A nás to prostě myší a musíme šplhat. Mám z toho hrozný vibe jako z Getting Over It. A to se mi nelíbí, protože jak je něco jako Getting Over It, tak je to prostě nepříjemný. A já tady vidím, jak se ti prostě ta ruka klouže a kde nás to bude chtít prostě trestat. Je mi to úplně jasný, že se nás to někde bude snažit trestat. Jo, protože tady prostě najednou není skála a my tam nemůžeme prostě jako vylíst, takže bychom byli jako normální, slušný prostě lidi, ale jsme tady prostě Spider-Man, který musí lozit po tomhle. A to nevypadá tak složitě. Jo, oni tady nebudou podle mě záchytný body totiž. To je ta složitost na tom asi. Že my jako asi nebudeme mít funkční prostě jako stání, takže já když bych teď spadl, tak prostě spadnu podle mě až úplně dolů. Tady to se klouže, jo, jako to zelený se klouže. Jo, aha. Tady to se taky bude klouzat? Ne, to se bude točit. To se bude točit. Jo, no tak, aby toho nebylo málo, to je jasný. To je jasný. To je jasný přece. Dělej. Dobrý, jsem v klidu. Nemůže se stát třeba, že bys to ulomilo, když to mělo takovýhle jako divný zvuk. Ne! Ježišmarja, to je nějaký slimy stone, který prostě padá. Ale zatím to je jednoduchý. Rady, je to jednoduchý! Vybral jsem jednoduchou hru! Vy jste bohužel doteď neslyšeli ty skvělý zvuky, která ta hra vydávala, ale naštěstí jsme v podstatě na začátku a rozhodně vám to nevadilo, že jo? No možná nejsme na začátku, možná jsem tu hru už jako skoro dohrál. A jenom prostě... Nemůže to spadnout, že ne? Kam se tady mám dostat? Mám vůbec jít tudy? Ne! Drž se! Tohle je hrozný. Tohle je to... Jako cítím, že to je jednodušší než Getting Over It. Cítím, že to je o něco jednodušší než Getting Over It. Nevím, proč to jmenuje jako těžká hra o lezení, když to není zase tak těžká hra. Ty ruce bych podle mě takhle asi jako neprokřížil v realitě, ale nevadíme to, jsem s tím v pohodě. Lezeme tady po tady tom stromku krásným, co se může stát. Dobrý, ne, to není dobrý, kam to nemám líst? Jo, aha, já budu muset asi sem. Se budu muset asi přehoupnout. Jo, no jasně, že se budu muset... Ne! Dobrý, držím se. Ty kráso, to bych padal úplně dolů, co? No to je jasný, to bych padal úplně dolů. Hop, dobrý, jsem tam. Aha. Hop, jo, to já se budu muset vymrštit, co? Ne! Ale jak to nedám, ne? Zkusíme to. Tak jo, tady se budu muset vyhoupnout, podle mě. Do prčic! Ne, beru zpět všechno, co jsem řekl o téhle hře. Je to hrozný. Přišel mi balík od Steel Series. Jsou to nový sluchátka Arctis Nova 5 Wireless. Pojďme se na ně podívat. Vypadá to, že mi k tomu poslali nějaký příslušenství. Tady máme sluchátka, máme tady držák na sluchátka a i nějaký gripy od Control Freaks. Ty gripy jsou by the way velmi dobrý, pokud hrajete na konzoli. A to i tyhle sluchátka. Mají totiž spoustu zajímavých funkcí.
Arctis Nova 5 mají přes 100 herních zvukových presetů, takže si můžeš nastavit zvuk jenom tak, jak ho potřebuješ. Vydrží 60 hodin na jedno nabití. Mikrofon, který se dá vysunout, má Clearcast 2X technologii, která pomocí AI redukuje hluk ve tvém pozadí. Má to rychlej switch na přepínání mezi Bluetooth módem anebo mezi Wi-Fi módem a zároveň je to kompatibilní skrz všechny možné platformy. To, co je velká pecka, je aplikace, která k těmhle sluchátkům je. Vypadá zhruba takhle. Můžeš si v ní nastavovat zvukový presety, hlasitost, jas, podsvícení, anebo třeba vidíš, jestli už náhodou nepotřebují nabít. Pokud by tě zajímalo víc informací o těchto sluchátkách, běž dolů do popisu videa a rozklikni si odkaz. Hop, bych nedal. Teď! Rady pomoc, já tu hru asi hrát nechci. Ne, já tuhle hru hrát nechci. Jo, jsem tam, ježišmarja, tak já jsem absolutní frajer. Jo, a tady za to se jako nechytnu, jo? Jo, nahoře se chytnu. Aha. Dobrý, jsem v klidu. Tohle se úplně jak getting over it. Ale mám z toho absolutně křečovitý ruce. A vůbec se mi to nelíbí, že z toho mám tak křečovitý ruce. To bude držet? Jo? To drží. Trochu jsem se lekl, že mě to jakoby pustí dolů a já skončím. Tady to je prostě jak kdyby jsme byli na horolezecký stěně a jenom se tady dotýkali těch jednotlivých kamenů. Ne! Já z toho mám normálně křeč. Já z toho mám tady, v téhle části ruky, z toho mám křeč. Jo, to je možná něco lepší. Teď jdeme dolů. OK, ale to není tak intuitivní. Jako kam dolů jdeme? Jo, sem. Dobrý. Tam mě možná víc vyhovuje prostě ta myš. Tam v tom mám větší preciznost, nebo cítím se tam víc asi jako doma. Hádám, že za kost se chytit nemůžu. To je hrozný. Proč tady je ta smrtka? Jakože tam budu muset přeskočit, hádám. A tady to bude o tom, jakoby... Odkud se jako vymrštit, abych to dal, co? Hop! Ne! Aha, no tak to jo, no tak... Ještě jsem řekl, že to jednoduchá hra a nic se mě tady jakoby, nic mě tady nestresuje. Tady je kolo neštěstí. Ano, super, vynikající! Dobrý, musíme být ve středu, protože když budeme ve středu, tak se nám to nebude protáčet. Dobrý. Ty kráso. Jsme tam. Bude mě ten barel držet? Ne, to on se mě nebude držet, jo. Drží mě. Nevím sice jak, je to možný, ale držíme. Hop. Dobrý, jsme tu. Dostali jsme se zpátky na místo, na kterém jsme se něco protrpěli, ale teď už víme, jak na to, víme, že tam nám to nebude stačit jako jen tak, že tam nedostaneme zadarmo. Jo, dám to takhle. Ha, ne, teď jsem se vůbec neodmrštil, tak jak jsem doufal. Do prčic! Tohle se fakt hrozná hra. Proč bych hrál tady tu hru? Proč bych jí hrál? Proč by mě to rady nutil hrát? Sometimes my genius is... It's almost frightening. Rady! Proč mám hrát tuhle hru? Dobrý. Jsem tam. Je to jednoduchá. Primitivní hra. Můžu se zeptat. Proč bych hrál tuhle hru? Teď je to easy. Věděl jsi, že když se držíš kovu, tak to klouže? No. A hrál jsi tu hru? Ano. A dohrál jsi? No to ne. Ty jsi nedohrál? No tak je to těžký, no trošku. Přijde ti. A dostal jsi se aspoň tady do tý... Jo. Bacha, klouže to, jo? Jo, jakože když je skála v odmechu, tak klouže, věděl jsi to? Mhm.
Už to zjistil. Mm-hmm. Ale za křoví se můžeš držet. To jsi taky zjistil, doufám. Jo, tady dolů. Víš, já bych se tě potřeboval zeptat. Já jsi tady totiž uklouzl na jedné části trochu. Dobrý. Tady to nebylo. Až kousek dál. Jo, tady, jak je taková jakoby ta ikona smrtky. Co? Nic. Co tě? Já vím, já přesně vím, o čem mluví. Tady. Já... Víš, že jsem tady měl takový problém. Se tam vůbec dostal. On udělá tohle, on prostě začne... Zase jsem úplně dole! Jo, hra nás opustil. Takže prostě vzhledem k tomu, že jsem ani jemu nepodařila dát tam ta část, tak se jakoby styl rady hraje, mence kouká, nekoná. My tam možná dosáhneme, protože tady jsme taky ve finále nemuseli skákat, ale dosáhli jsme. Začíná pršet, to nevím, co přesně znamená, jestli třeba bude jako větší kluznost, že tam je jako nějaká proměna v téhle hře. Přiznám, jestli tady to jednou prostě jako spadne úplně, tak budu fakt naštvaný. Fakt naštvaný. OK, držíme to tím kléčkem. Tady mám jít nahoru, podle mě, že jo? Nebo dolů? Dolů. To je ono. Jo, tady mám jít vlastně sem. Hop. Tady jsem teď padal normálně. Jak to, že tam padám, tak zatočeně. Není to, že prostě mám být tady a jako dotknout se toho? Asi jo. Hop. Jak? Nemůžu doplát na druhou stranu někam. Nedostane mi to někde, když prostě jako doplavu na opačnou stranu. Není tady prostě druhý břeh. Nebo tam prostě připlave žralok a utopím se. A? Tady se nemůžu chytit? Ne, já nemůžu používat boční skálu. Já jsem 3D postava ve 2D světě. 3D postava ve 2D světě. A proč plavu jako T-Rex? Proč plavu takhle? Dobrý, nebudeme tady spěchat, aby jsme to jako zbytečně nepokazili. A tady jdeme dolů, jo? Ale prostě proč nemůžeme spadnout takhle? Třeba prostě padáme fakt z malý vejšky. Nevím jako jaká je... Možná takhle jednou rukou, aby jsme... Já jakože... Vždycky, když si říkám, že mi to vyhoupne, tak mě to nevyhoupne. Nevím, co dělám špatně. Rady se přes tady tu část nezvládnul dostat a já se přes ní mám dostat. Vždycky najde nějakou takovouhle puťovku. Něco prostě, aby mi udělal hezčí den. Já to pak mám rád. A kdyby prostě byl frajer a přišel by, jako když jsme hráli Kart Racer, dal to na první pokus. Do toho druhého patra, toho domu. Okay. Tak to ní do prdele! Co je? Je to úplně jednoduchý. Neřeknu nic, jo. Asi bych to tak ragenul, ale prostě to by byl takový ten radostný rage, jo? Že prostě víš, že to zvládnul a jako vaše společná bolest a utrpení je u konce a už to nemusíte nikdy v životě hrát. Ale on přišel a řekl, že se přesto nikdy nedostal, že to zkoušel a nešlo mu to. To není vůbec motivační. To není... On se byl možná trošku ukvapený. Dobrý, jsem v klidu, jsem v pohodě, nice. Tak jo. Hop. Tak jo. Teď je to ten run. Teď se vyhoupnu a dáme to, jo? Tady takhle na úplném rožku budem. Tak jo. A hop. Tuhle hru už nikdy hrát nebudu.